Hlavním důvodem, proč prokrastinuješ nebo nejsi úspěšný, není lenost nebo tvoje genetika. Hlavním důvodem je malé emoční zapojení. Hned ti to vysvětlím. Existují dva druhy emočního zapojení. Pozitivní a negativní. Dám ti příklad. Představ si, že se na začátku ledna vsadíš s kamarádem o 1000. Sázka bude spočívat v tom, že pokud do konce ledna zhubneš 5 kg, tak získáš 1000. A na druhou stranu, pokud ne, tak ji od tebe získá on. Velkým negativním zapojením by v této sázce byl právě pocit z prohry, strapnění před ostatníma, pocit z neúspěchu a samozřejmě ztracená 1000. Pozitivní zapojení v této výzvě může být právě výhra, pocit úspěchu. Čím více, který chce být v určité činnosti produktivnější či úspěšnější, o to tím více do ní musí být více emoční zapojení. Buď negativní stránky, nebo z pozitivní. Ideálně samozřejmě čas negativní i čas pozitivní. Pokud se vám líbí nějaká taková videa, pak byste jí mohli dát follow. Díky moc, čus.